hele, hezký, že nemluvíš, ale tohle tam taky bude vidět, co nahrávání potom. Ne, kokot. Zdar, jak se daří. Já jsem Homber a Pečra 2 a vítám vás v dnešního videa. V tomto videu se podíváme na hru The Division přímo na DLC Survival neboli přežití. V tomto DLC se snažíte dostat spolu s dalšími agenty vrtulníkem do Dark Zony a zjistit nějaké další informace o viru. Přes velkou sněhovou bouři se vám to ovšem nepodaří a vy spadnete. Co Čer nechtěl, tak se dokonce i nakazíte virem. A nyní vám jde o to přežít, abyste neumřeli na následky viru, chladu a nebo dalších agentů. Já to hraju spolu se svojí skupinou. Doufám, že se vám to dnes to video bude líbit. Pokud ano, budu natáčet i další videa z tohoto DLC nebo po případě i z dalších, jako je Podzemí nebo The Last Stand. Je to čistě na vás a na vaší odezvě. Já doufám, že se vám to bude líbit a enjoy. Jej, jsem žlutej. Tak to je špatné. Jsme prohráli. Já, škoda. Ale ne, se žlutým se mi nejvíc daří, takže jsme vyhráli. Je to useless, no. A je to. Jako líbně v grupu. Kde ta látka tady je? Nebudeš libovat, tě zabijem. To asi nejde. Doufám. Tak, ok. Jak mi hoď lídra, to budu označovat. Jak? Jak tě odmahat? Chceš dát očko? Jasně. Tím to asi bude jmenovat vůdcem. Vy jste šli ven? No, označil jsem landmark. Je jenom. Pojďte rychle, není Mož... čas se zdržovat. Tak, pojď. Tak zdar. Hlavně pojď ty oškvarok, ať tam nikdy nezabloudíš. V pohodě. Už jsme ho ztratili. Bomba. A je. No, tak to jste si pomohli velmi dobře. Pánové. On je hnedka tady, jo, tenhle Mark. Další bomba, jo, tak když tak si ho vemte. Dělo by to hlavně sud. On je v podzemí, ne? Je to možný, ale nemáme sud. Ne, vypadá to tak, ale těž už bychom potřeboval, no, nějaký ty nany. No, pomalu. Jak je to teplo? Počkej, nebude tady nahoře? A tady bude barák, ne, někde, normálně. Tady, pojďte za mnou, tady je barák. Můžeme normálně dovnitř. A tady budou i věci, no jasně. Tady, já se beru sadovku jednu. Ježiši, no tak to by teplo, to by zima rozhodně nebude. Kudy se tam leze? No, tady. Já ti vyběhnu. A je tady potom i mobka, tak ji můžem zabít. Dvě, možná tady něco bude tady. A je to taková trošku lepší mobka. Půjdem do ní? Však pojď. Jo, oni jsou tady dvě. Hej, nejsem vůbec levej, ne. Jo, bouchl. Ber tu elektroniku, co je tady tohle? A no, to si vemte někdo? Hele, tady je něco. Pouzdro. Dobrý. Bude ještě něco nahoře, ne? Bez tak. Možná jo, tak jdu nahoru. No tady je elektronika, tak já si ho vemu. Taky jsou občas dobrý, no, prozkoumávat. Hle, tady ještě. Aha, já potřebuju teplo. Já už mrznu. Napodobné. Ne, zdrhej ho mne. Oh.
Kde se tam dostává ten landmark? Musíme najít vchod do podzemí. A já ti hnedko řeknu, neřeknu. Jo, možná vím, kde je. Musíme to tady ale obejít, ten barák možná, a... Tak tu máš východ. Jo, tam je. Poté je to. Je. Dobře, já jsem tě jenom zkoušel, víš jak. No, pohodě, to. A tady by... Tak už nič. Tak už nič. A někde tady ještě je ten vchod na dolů. Škvarek, jak ses tam dostal? Teď nám pomož. Teď ku podivu tu tvoji pomoc potřebujem. Tady je díra, pojďte. Díra. Pojďte za mnou. Jo, už běžím. Hele. Ten použil metky, ten už se oživil. Já tady je... Už dva. No. Takže minimálně dva tady s náma další jsou. Kurva, sorry. Au. Něco zeleného. To si asi vem, ne? A to beru. Nás. To není těžák, jste dost půjste asi, ale... Pěkně. Hele, elektronika moje. Asi budu moct vyrobit scan. Nebo ne asi, ale určitě můžu vyrobit scan teďka už. Takže potom... Ale tady nějaká bedna. Tak teď se vemu já ty. To pouzdro. Tady by měla být nějaká bedna se zbraněma. Jestli to máte někdo v zbraně. Tady je... jo, tady je oblečení, tak já si ho vemu, pak další berete někdo jiný. Máte tady ještě někdo další pouzdru a sodovku, tak to si vemte. Daj sodovku. Tady někdo brokád na modrá, chcete? Brokádu na E. A jedno taky beri tak. A jo, to vem si ho. Já si nahodím teda to oblečení. Já žádný věci, to nechávajte. Já mám sniperku a... Počkej, a nahodím si. Tak. Ale tady si můžete vzít ještě někdo vodu, tady z toho automatu. Jestli chcete. Tady jak stojím. Tak máte automat, tak si vemte. Takže jo? No já mám sodoku, tak si zavěl. Jo, vidím, že jdem na další. Jo, značí se na další daleko, ale tak možná ještě z toho něco označím, jestli se tam ukáže. Hele, tady něco bude, ne? Ne? Ale můžeme jít na druhou stranu, ojej. A tady taky nic není, jej. OK. Tak to mě trošku dostalo. Výborně, Oškvarek. Co udělal? Ty má tady všechno on. Tak to je dobře, no. Tak aspoň víme, koho nemáme zachraňovat. Hej, jak prostě stihne předběhnout přede mě a sebrat mi to si až srandu. Zla voda. No to je mi jedno. Ty nepiješ bez tak. Asi. A piju jen pivo, až tam bude pivo, tak si ho vemu, vole. No vidíš. Pojďme na střechu se kouknout? No, já to mám v pláne. To bych byl rychlejší, že? Ne! Najdě na to nemyslí. Není to ta střecha, kde už jsme byli? No jasně. Ano, to je prese, to je jisté. Dobrý. Dobrně. Ale počkat, nástroje tu jsou jedny. Kusy, no. No tak to si vemte. Je se hod jak, ale mám prvé ještě len. Tady je oheň, kousek. A tady je dokonce i ukryt, tak nepůjdem vyrobit ten. Jo, tak můžete. Já jdu vyrobit teda ten impuls aspoň. Já nevím, co znovu. Po případě uvidíme ještě co všechno. Hele, tady se dá vzít látka, nice. A kde je ten stůl vyrobět si? Je tady.
Další analgetikum, nice. Takže. Já nemůžu nic, tak já jdu ven. Jo, já vyrobím ten impuls. Ne, to už nemůžem nič. Ještě si ale... Teoreticky bych mohl vyrobit i balistický štít, ale ten něco ke mně nic, ne? Mhm. No, tak je, není špatný, ale takové čtyřech je na hovno. No. Ok, nebudu, nebudu. Čekaj, ještě nahodím rychle. Ten impuls. Ok. Kam jste zdrhli? Takové ježiši. Jste to už asi vybrali, co? Jo. Pome. Jo, běžím, běžím, běžím. Ale tady jsou mobky, dvě. Ne. Tady, tady přede mnou. Někdo se vem to oblečení, zase je škvarek, že? Do jiný. Mám léky, troje, nechcete jedny? A pak se vemu, když tak. Jídlo, jedlo v konzerve někdo? To myslím mám v pohodě. Jídlo. To mám dostatek. Ale to bude další věci ještě nalevo. Tady tuto. V tom baráku. Momentálně jsem zachránil Grakusa od bomby. Výborně. No, tak tady toho, tady. Mhm. To tady toho je celkem dost, ale těch baráků. Najednou. A dokonce i bomba. Někde. Jo tady. Okej. Okay. Oblečení. Kdo chce? Nebo mám se vzít? Tak já se vemu. Když nikdo nechce. Já beru teda. A. Ještě nemám. Ty vole. Nebo vzal jsi ho? Jo. Máš ho? Dobrý. To je do 12, ale... Oblečeně, nahavíte. To už si vzal, Grakus. Já jsem vzal to nějakou... Hej, není tady někde, někde poblíž spadnutý vrtulník? Jo, to nevím, to tady nemám, jde asi ne. Na ty vrtulníky srte, to nemám moc cenu. Ne? Některý jsou na střeše a nedá se tam ani dostat. No právě, to že to, ty bedny jsou vždycky 60. dole. Většinou ne, tak 60% vrtulníků se tam nedá dostat. Takže lepší tam vůbec nechodit. Hmm. To je dost věcí. Granát, nice. Nemáte tam nějakou... Jo, nice, dík. Ale batoh, ten si vemu.
Sniperka. To si vemu, to si vemu. Dobře, já nemám healthy. Nice. Nějaká lekárnička někde. Krizu. No, maska. Oho. No tak počkej, já se jdu aspoň ohřát dovnitř. Žízeň. Hlad. Počkejte, já se ještě tady oživím trošku. Doufám. To úplně nechal. Pojďte na ten landmark. Počkej, tady nechal. Ono, lékárnička. No, teď jsi mi to sebral, dík. Ne, sorry, ne, ne, v pohodě. Ne, však dám ty pohodě. Já mám analgetika, to je v pohodě. A pak spíš někdy budu potřebovat léky, ať to mám na deal. Možná ti dropnu, mám dvoje. Tedyž tak potom, až někde vevnitř. Oh, okej. Okay. Kde jste? No tady. Tu je volače, nějaké jsou české nazvané. Zaberem. Tady už je boss, jo? Jo. To je brokána, to si vemte, oblečení si berte někdo. Oblečení si zoberte. Já potřebuju sodovku rozhodně minimálně, já jsem mu mají tu zbroj. Zapalím nám tady ohýnek, táboráček. Sniperka, oblečení, sodovka. Když tak to oblečení si pak vemu já. To oblečení si zobereš? Tak já nevím, jak jste na tom, že já mám do minus 8. Tak si zober tu bundu. Jo, tak jo. No, zober si, pojď. A sodovku si můžete vzít někdo jiný. Já mám další brokovnici. Tady vedle landmark další. Nějaký šál 13, nechcete, Vlado? Počkej, co je tam dole? Nevím. Ok, už to mám. Už nič. Dobře, jdem dál. Tebláky si zabrte, Vlada. Ty jsou pro mě malý. Jo, jdou nahoru ty mobky. Ok, jedna je dole. Jedna je dole. Pěkně, ještě tam by měla být jedna skovaná tady. Jo, ona je někde úplně mimo. Tu je. Na koleníky. Si vemte někdo a tu na si taky... Na koleníky bych si zobral. Další dvě přiběhly. Co má? A
ACR-ko, to si vemu. Abych to šel vybrat tady ty bedny. No, toto si zaborám, to ano, M60-ku. Má to tady AUK. Já je tak, tak já jsem si vzal toto už. Tady si můžete, tady to si rozeberte. Já jsem si vzal Skara teď, takže si to půjde. Tak se mám nechat teda. Jo, nech si to. Tady máte lékárničku. Analgetika. To si rozeberte nějak. Já si zoberem ty bodky. Tak já se teda vemu ten zbytek. Dobro. A rovnou kouknu, co je pro mě výhodnější. Dobrý. A co tady na druhé straně, už jste někdo byl, ne? Nebo tady nic není, tady nic není. Je tam jedna bedna, označená. Já tam jdu. Běž, běž. To je jenom toho bláčev koukám. Tady je metky, všichni máte dva metky tu? Jo. Já mám jeden. Tady nahoře, si chceš. Jdem. Tam v rohu je metky. Ok, to je hikes. Come up teď. Je označena další. Tady jsou tři mobky. Hej, víc. Víc. Jo, on je tady nějaký. Je tam nějaký mikroboss. Tady máte vestu. Zabar si. Tady ještě něco bude vest, tak jídlo. To si někdo vemte. To si zaberem. To já myslím mám. Voda. Vodu potřebuju, tu nemám vůbec. Zabar si. Můžeme dát se tady zadem. Vyšel nahoru na střechu. Bomba, poradám tam. Jo, ho tady. Lekárnička. Já mám dvě, takže já si ho nevím. Co tady? Nic, dobrý. Bude akorát tak východ nahoru a tam jsme byli, myslím. Vyberu šepicu. Tomu.
Oh, bacha, bomba. Jo, běžíme tam. Super. Okay. No, tam bych nešel. Tam je to zavřený. Myslím teda. Tady bednička. Tak tady nic není, jo. Rukavice, je tady. Jestli chcete někdo, tak si berte. Já si zaberem. OK. Jo, trefa. OK, já musím použít lékárnu už. Jedno. To bude. To není roboty? Tak já se vemu. A jo, díky. Connected. Aspoň není zima, že jo? Berme to pozitivně. Aspoň není zima, no. Je jedlo. Vesta. Nebo teda bunda, tak. Jedlo. Já ji beru. Počkej. Ne. Tu máte jedlo v konzorve, když chcete. Já mám dostatek jídla. Můžeme jít na záchod, jestli někdo chcete. Ok, tady běháme tak dokola pěkně. Počkej, tak já se nahodím ty boty. Už jsme mohli ten landmark. Yep. Počkej, vole, co mi tu nějaké ona vykyslí ty. Košela. To. Není nič. Energy bar jsem dostal. O, léky, super. Core body temperature drop. Co je tam nic? Řekni, kde se tam jako kurva leze do toho hlášku. Tady už tak máte ty věci. Jo, dívám se. Pouzdro mám lepší, to si vemte. A to zde vemte. To je nějaký vchod. To bereš tak všechno. Tak já to poberu teda. Asi ta je to. Kdyma jste šli? Jo, tady už to vidím. Jo, je to tady. Někdo vestu chce? Grafenovu. To tam.
jsou blbý rukavice, nic, taky vemu. Wow, tady toho je nádhera. Zlatka tyčinka. Tady můžete ten kulomet někdo? Lehký. Je tu, máte tu jedlo v konzervě a nějakou brokonicu. A pouzdro, to si taky klidně někdo vemte. Lékárnička, já jsem jednu použil, tak já si ho vemu. No, tady to pouzdro teda vemu. Tak kam jdem teda, tečka. Do hideoutu nějakýho. Čekej. To byl tenhle. Musíme vycraftit, co můžem. Jo. Jo, teď se super leko, že nenahrávám. Co se na něj podíval. Kvarok by tě zabil, to kvůli tomu ani nemluví. Chudák. Energie si chcete. Tyčinka beru. Já jsem první v ukrytu. Ok, můžu si udělat základní filtr. Dále. Nice. Jo, já si ho těž vyrobím. Už. Tady se nedá vyrábět stationa. A já můžu vyrobit dvě, tak já ho vyrobím, ne? Link stationu? Ne, věž. No tak asi jo. Mám může pomoct ještě třeba. A budu třeba nějaký toolsy. Vůbec nemám žádný. To je škoda, že jako ten survival nejde hrát mnohem díl, protože jako já bych nejradši prostě chodil a prozkoumával celou mapu. Protože mě to neskutečně baví, jako. Myslím, že můžem ještě vyrobit tu stanici, ještě jedna elektronika mi chýba. Mě chybí toolsy nějaký na tu stanici, takže byste nikde viděli, jak mě chce. Jo, to je nástroj, ale... všetko len jedna modrá elektronika. Kde to? Kam jdem teďka? Že jsem to označil. Je, už to vidím. Tam mám Marka. To není kdo třeba.
To je zajímavý. Jo, to je možná... Petkit, jestli chcete někdo. To jsou lieky. Potřebuje někdo, jo. Já bych mohl vzít, ne, nemůžu, jak to že nemůžu vzít, jo, já už mám tři ty lékárny. Ty zavec. Dobrý. Počkej, kde je ten landmark? Jsem blázen, ne? Jo, tady, já už jsem se díval prostě všude okolo, nikde jsem nic neviděl a zapomněl jsem se podívat nahoru na, na to. Já si na střeše nebo kde. Na střechu, no. Tu můžeme normálně zabíjet hráče jako Dark Zone? Mhm. Jo, tady se zabíjí normálně mimo Dark Zone. No hej, však jako to, že se pýtám. Jako možná není úplně ideální cesta jít za mnou, i když možná jo. Ale tohle je dobrý boss, zrovna tady je vždycky dobrý. Ty vole, ty jsi zrovna. Ale nemaj voláče dobré pánne. Ale jako za homrem asi není dobrý chodit. No asi ne no. Sorry, já jsem vás jenom zkoušel. Skočili jste na to. Hoď vej, kdybychom šli tady kousek dál. No. Není tady, nehraje se tady ten na palm? A je můj, co to je? Ajajaj. Beru, ha, nazdar. Zaber. Běží. Nice. Aha. On možná bouchl. Hej. Kec. To si vemte, teď zase někdo. To si vemu. Je tady ještě někdo? Jo, ještě dolů je jeden. To zase vychutnám. Já si ho chci vychutnat, hoši. Díky. No, ani z něj nepadlo, super. Dole pak jsou také ještě věci. Jo? No. OK. To nemám. Tam jsou hlavní bedny právě s tím. My jsme tam mali jít, až potom si mu to má povedat. No právě, tady máš nástroje, tak se vem. Elektroniku by jsem skoro potřeboval. Kráku, chceš nástroje? Tady máš další nástroje. Tak já už jsem teď asi mám dost, si myslím. Jo, fakt. Já si to zoberem. To klidně berte zase. Pedničky! O, to je ono. To si beru. Počím jsem to. A z ty... Co je tady? Rychle, umře. O, to si vá... To bůz na to. Ne, to je batoh. Normální. To je batoh. Tak to si... A ta úplně dolů se nevyplatí chodit. Tam se nic skoro. Pojďte zpátky. Aha, tak to je batoh vemu, dobrá. Řekli jste si o to? Ale do piči. Sorry. Trefa. Prostě Gracchus proběhne a tam tudy kudy makudy on proběhne, tak tam vždycky někdo hoří. Jo. Nevím čím to je, ale jako... Je to zajímavý, no. Je to zajímavý. Zajímavý ukaz. A už Kvarok, ten čeká nahoře. On nic nechce. Ten už nechce do Dark Zone. Bez tak. Kurva, celý netěšený. Jo, tady se asi nedá vidět. Fuck. Tu vlastně možnost extraktnout. Já jdu ještě do toho teda, do safehouse. No taky. Do toho. Asi. Už snad budu mít na vykraštění ty pičoviny. A pak tam můžeme do Dark Zone. Jak Oškvarok nemáš vykraštění ještě nic, tak jako neříkej, že máš všechno. Vy to profi hráč, tyjo. Ten má všechno. Takže v safece už to je za zlatý, tady si to nakraftíš ještě za modlíš. A jasně.
To se vyplatí vycraftit minimálně jednu věc tady, protože pak to je hrozně drahý. Tam už se to craftí fakt blbě, ještě pro 4 lidi. Tak uvidíme, co ještě budu moct vycraftit. No gunu jo, ale já tady mluvím o spele. Gunu si taky nebudu craftit. No já můžem vyrobit, či nemůžem. Tak, co můžu? A nemůžu. Látku. Já můžem ani kokot. Tak tyhle látky. Tyhle. Tak si vyrobíme pořádné oblečení. No, já už to mám oboje, vycraftěné. Warning. Infection progressing. Tak. Abych taky mohl tu lékárnu, ale tak vzhledem tomu, že mám to, tak to prdím. Takhle nic. Jo, tak to, jako tu station to chce ještě někdo, aby měl minimálně. Klidně by to chtělo 3, ale ty tak je jedno asi. Udějte nějaký na damage. No to nemůžeme furt vyrobit, lebo mi chybuje ta jedna vydrbaná elektronika. Ani látky nemám dost, já bych si mohl vyrobit nějaké lepší oblečení a ať to piči. Vycrafti si to. Ok. A myslím, že ho můžeme jít, ne? Můžeme, no. Tyjo, plamen, neprocházel tu rýma Gracchus? ne, já jsem prošel, ale pohodě nic nikde, nestalo se. Kdyby se někdo někde viděl elektroniku, tak mi ho necháte, prosím. Ok. To jo, už mám jenom půl hodiny. Nož. Prekraftil jsem si čosi jak. Nejsou tady, jo, tady je ten boss, ne možná, nebo není? Není. Jsme tu první. A to se vyplatí. Ale mobky. Bojoval na obrokovnice. Fioloval někdo, když se ti zobrátí. Mně prostě nic nepadlo. Já to začínám nenávidět.
Já označím toto, tam budou ty divisky. No dobře, jak to, kde to máš? Tohle to je taky hned tady. To je tady 150 metrů. To je govno. Parkič. Krákus. Dár. Plus. To hraje. Division. Mě tady vám není až pokec, já jdu dolů. Děkuji. Pojď pak na roket, Rakus. Jo. Mě vám poukni. Jasný. User left your channel. Jste teda toho bose? No já bych ho šel, že jo. Tak pojď taky, ho škvaro. On to bude trošku... Aha. Je tu zo mne dole. A už to bolí, jo. Já to jednu lékárnu použiju. Tady je boss hnedka nahoře. Máš lékárne? Jo, mám. Já se zajdu tady za homo. Tak se oživ. Jo. A nebo tady máš bednu, tak se oživ o bednu. Ano. Ty vole, tak ten mě dal dobře zabrat. Kde to máš ty oškvarek, ty anti? Ten bot, máš to někde tady? Já to mám dost daleko od to. A to mám taky celkem daleko. 200 metrů, teda, no. A kde jdeme třeba tady toho bosse, barikádu? Tam by to mělo být docela jednoduchý. Počkej ještě. Jo, čekám už, budou všichni. Jo, můžem. Ty vole, no.
Ty vole, no. Ty vole, no. Break granát. Aha, moje. Ještě jeden. Nechci. No, máme 40 minut. Nějaké lieky, nevím, by se ani našli. Dá až neskôr. Já mám 20 minut. A, pojďme tady ty. Ještě tohohle bose a potom jdeme do safe house. A nějaký Dexter ho zabitý MPCčkami. Chudák. Pohodě. Hej, to kokot. A, mám. My ho tu chtěli zabít a on tam skapil sám. Že? Špina jedna. Taky, takový hráči by to vůbec neměli hrát, jo. Jo, oni tady jsou. Jo, vole, tady je další bosák, bacha naň to. Nehaj mi tu mod. Já ti to hodím něco dolů. Já jsem mi to zobral, len jsem horel, dofaka mi to nezobralo. Tak mě došli náboje oficiálně. Jo. Ty vole, konečně si vemu taky bednu nějakou já, vole. Tady z toho bosáka. No tak to si vemte, vole. Tak počkej. Takže chvíle. A jak ti to dropnu, ten... Co to modifikáš, tak si ho nehaj, pohodě, keď. Ne, tak to, ten kulásek jsem ti vzal, ne, hlavně. Ne. Ne, ale... Tak já si ho rád zoberem. Ten si vem, ne, stejně na nic, že jo, já už mám nějaký zbraně dobrý. Tak já mám fialové, všetko, skoro. Já mám fialové zbraně, takže jako já jsem v pohodě. No však to, v pohodě. Kam jdeme? Cože? Pane. Ale lichko tu bolo, koho zadrobáva. I bedne, když otevřeš, tak to tady nabuje. To je dobrý. A máte teda ty dvisky někdo, ať můžete otevřít ty... Jdem do toho, tady je safe house. Protože já třeba nemám žádné divisky. Ale tady jo. Další mapky. Jak se na to slezou všichni, bo. A rychle to beru. Bo. Že se nesíhne se ani rozkoukat, co to pořádně padlo a už to má někdo v sobě, jo. Tomu ver, však treba být čo nejrychlejší. No. Tu elektroniku někdo neviděl, ty kokos, lebo furt mi chýba, no. Aby jsem mohl vyrobit tu stanicu. Já třeba potřebuji divisky, že jo, takže jako nádhera. A překraftil jsi si ty zelený a modrý, jo? Jo, to mám překraftěný všechno. Ale můžeme vyrobit signálnou pištolu. No vidíš, tak vyrábí. Ty udělej. Jop, mám. A tak aspoň vole. A ah, fajn, môžem vyrobiť stanicu. Vyrobím stanicu.
Nemáte někde nějakou zbraň modrou nebo fialovou? Aha, já mám tež drop, já mám vela, no. Drop ten ti. Tak jo, mám jednu divisku, tak mohl jsem vyrobit, ale tak to nemá asi cenu. No, mám dvě brokovnice modré a jeden gulomet. To je jedno, cokoliv, já to otřu na rozkrafting. Tak drop ten ti, aj ten gulomet. Máš dvě. Dík. Pohodě. Já už nic jako vyrobit víc nemůžu, takže já jsem tady skončil. Potřeboval by se na diviznu technologiu. To si mohl vyrobit ACR-ko zlaté. Jo, je to G-čko asi. Jo, ten bych si mohl navadit. Jsem asi tak nějak přibližně v pohodě. Tak schválně, komu se podaří umřít na konci. Dávejte sásky. Bude to Homer zase? No, já myslím, že jo. Šance jsou veliké, jo. Tak jdeme asi. Nemám zbraň žádnou. Skoro. Asi jdeme, ne? No, kam jdeme ale teda? Vykraftil jsem si zbraň. Mám vykraftěnou Gčko. Já potřebujeme jednu divizu technologii, aby jsem si vykraftil. Tu, a ne... pojďme ještě pa, nějaký třeba dva landmarky. Jo. Tady hnedka nalevo od nás je, tady vepředu. A nebo pojďte tu knihovnu, to je blíž. A tady máme hnedka čum, tady napravo od nás je tohle. Nevím, jestli to je knihovna, ale... O jo, tohle je knihovna, no, kde seš. Tyjo, takhle přesně jsem ještě nikdy nebyl. Divizna technológia to nie je, kde je? Není? No ja som plný. No tady bylo teda celkem jako veľký prd, no. Tak, kdo ja mám ešte místo třeba, jakoby? Kam teď? Jdeme tu druhou. Po druhé straně. Okej. Ja už mám 6 zo 6. Má
máš kolik Homer? Co? No jako na extrakt věcí. Já mám dvě. Jako, no, vy jste vždycky jeli, já než jsem se stihl rozkoukat, no, co tam je, tak prostě už to bylo pryč, jo. Jako, to bylo celkem jako zajímavý. Pohodě, však jako, teď budou ty nejlepší věci, když si to už nabrali, tak mají smůlu. No, máte smůlu. Já, dobré, no. tak se mi to líbí. Proč se mážou granáty, vole? No já nemám lekárničku, zas. Really? Já byla skovaná. Hej, nemám rád oheň od této chvilky. Ah, 12 minut mám. Ah, fuck. Infekce je moc dobrá vůči mně. Tak na fuku to savenu. Nechte mi ty věci. Svině. Hej, proč? Je... Kdo tam hodil ten granát? Máš medkit? Ne. Už lezu. To je ještě jeden. Hej, zase, ty, jo, dobrý, zůstalo to tady, už jsem se lekl, že jste mi to sežrali. Jako celkom... Když se mi hodila ta divizna technologie. To bylo co jako? No, ještě 3 bedny a můžeme jít. Kam jdem teď? Kdo ještě nemáte full backpack na to? Já? Kolik máš v tomhle? Já mám 3, že jo? Oškvarek. Kolik máš oškvarku? Teď je tam. Dobrý, tak můžeme mít extrakt, tam to napadá ten zbytek. Jo, v pohodě. Jo, říkám, tam budou 3 bedny na tom. Takže to si vezme, Homer je to hotový. Ty najednou padnou jenom dvě, nebo žádná. Tady budou ty svině, že jo, ty. No jinak ani já nemám medky, to je to kom... A tak tam je ta bedna, že jo, bude mít, tak... Máme 3 bedny. Tak máme bedny. A jednu věžičku. Když ono pak je disruption, tak si ty bedny neházet, no, je to takový hod. Prostě. No hold, prostě nesmíš spadnout na zem. No však to. Přesně, tak nám to vystřel. Tady asi není dobrý, že, bejt? No, asi ani ne. Už tam běželi, jo? No. Aha. To bylo rychlý. No, těž to bylo rychle. No jo, ale kam se mám skovat jako? Tak to je... Já se to mám oživit do foka.
To jako, je hodně rychlý. Bednu? Bednu nemůžeš? Můžeš? Oho. Já se nemůžu užívat ani normálně. Na půl, já jsem mrtvý. Hej! What? Ty vole! Tak, snažili jsme se. Aha. Máte někdo ten? Jo, přesně tohle. Nemáte nějak do lékárnečku, chalany? Právě že ne. Aha, za tebou, za tebou je. Za tebou přímo. Ale to je jako stejně vyžek. A je to. Ty vado. To nemůžou být nějaký podělaní těžkovidinci, to musí být tady tyhle svině. Ale nevím, byl to nějaký jiný. Jestli třeba není lepší být tam nahoře skovaní. No, že tam ti to z granáty jáďu. Ale víš jak, jako zase než se k tobě dostanou, tak ty musíš rozstřílet takhle, prostě na nás naběhnou ze dvou stran a jsme, víš jak. Taky dole, jedna jsem to zabil, ale. Oni přišli ještě hráči. Třeba nás zachrání. Ne, ten jeden skapal. Aha. Ale zase, kdyby nás zachránili, tak jim můžem pomoct. Já tady jak jako nenápadně ještě budu čekat ty 4 minuty, skoro. Třeba se nade mnou smilujou. Já čekat jenom jestli na ten vrtulník, jestli přijde, ale... Já tak stejně... On jako přistane ten vrtulník, když tady budou tělovci. Tak já mám 2 minuty 20. Ten druhý taky skapal. Takže oni byli dva, jo, a jsou... Asi. Nevím, jestli jich je víc, ale druhý taky skapal. Jo, to je ten bocí, že jo, to ne. No tak... OK. Dobře, nebudu čekat. Tak jsme úspěšně umřeli. Já jsem rád, že se dívám na toto video. Doufám, že se uvidíme u dalšího videíčí streamu. A tady tohle to berte jako pilotní díl. Uvidíme. Pokud se na to bude líbit a bude to mít dobrý ohlas, tak uděláme třeba víc dílů, ať už z podzemí, nebo já nevím, z toho posledního odporu, nebo zase z přežití, to je úplně jedno. Takže jo, ať se daří, zdarec.